Na tiskové konferenci představilo vedení města Vsetína své plány. Mluvilo se tak například i o čtvrté etapě revitalizace sídliště Luch. Práce bude město realizovat ze svých prostředků. Na opravách chodníků, hřišť a vybavení městského mobiliáře by se mělo začít v květnu. Hotovo by mělo být podle plánu na podzim letošního roku. Milovníkům kreseb pro děti je určena nová výstava v Meziříčském zámku Kinských. Obrázky nejen z pohádky. Ilustrátorka Magda Veverková představuje své poetické kresby a ilustrace do dětských knížek. Součástí expozice je dětský čtenářský a výtvarný koutek. 16. března proběhne beseda s autorkou o její tvorbě. Výstava potrvá do 8. dubna.